Soudružko poručice, se, jak se dařilo v poli? Zastřelila jsem 18 německých důstojníků a zničila tři tanky soudruhu Majore. No to je všechno moc hezký, soudružko, ale já mám plný pytel. Tak se koukej předklonit. Rozkaz, soudruhu Majore. Časopis Reflex uvádí podcast o historii sexu. Děje pichu. Vítejte u šestého, pravděpodobně, Terezo? Šestého, šestého ano. dílu podcastu Hodina děje pichu. Hodina děje pichu. No, ne. Já jsem, <laughs> já, myslá, že já právě, to... no, protože běžně Vodice. ti vyzývám, abys to řekla smyslně, tak jsem doufala, že naskočíš sama a ty si místo toho udělala Disney verzi toho, nebo co to? Ne, My já myslím, že to je jako... Jo, armádně, ty jsi to říkala armádně. Až takhle to znělo, hm. Aha. Tak já asi zůstanu u toho svůdně. Nebo... Já zkuste Já zkus ještě armádně. Ještě jo. No a musíš se odklonit od mikrofonu, ať můžeš být hlasitější. Hodina děje pichu. Soudr ne. Já nevím, pořád je to jako by ne? Nebo... Tak jak bys to řekl ty? Zkus. Uh, armádně? Jo. Uh, <coughs> víš, že je to nepříjemný. <laughs> Hodina děje, pichu. Asi to necháme. Jak to OK. Jako Dneska si povídáme totiž o Rudé armádě. No, výborně. <coughs> uh, víš, proč je Terezo Ruda armáda, Ruda armáda? Protože rudá je barva pracující třídy, Honzo. No, to, to, no a proč je rudá barva pracující třídy? Protože je zalitá krví. Bo symbolizuje. To je hrozně těžší, jak jsi jako připravovala na tohle, a evid, ale ne moc, že ne to je jako Učila jsem se na test. Jako večer jo, ale jasně. Aha. Um, ano, červená symbolizuje krev um, um, mučedníků, kteří padli v boji uh, s kapitalismem. To jsem přesně chtěla říct. No, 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 no. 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 Nicméně říkala jsi to přesvědčivě. Jsi komunistka, Terezo? jako byla já jsem... se, sem, já jsem se Jako byla sem levicově smýšlející. Mm -hmm. Pak jsem začala dělat pro reflex, nebo víš. Jo. A ty? E, taky tak. Jo, úplně stejně. Je to jo. jako fabrika prostě. Jo, na konzervativce. Mm -hmm. Jo, jo, jo. <laughs> Rudá armáda je ozbrojenou složkou sovětského Ruska od uh, od revoluce až do roku 1946, čili byla uh, založena uh, hned po založení Sovětského svazu, nebo ještě před ním v podstatě, a rozpuštěna v roce 1946, nebo přejmenována, uh, na sovětskou armádu, aby uctili památku těch, co padli uh, za druhý světový války. Což mi přijde jako strašně divný koncept, že když uděláš něco strašně cool, jako třeba, víš, porazíš nacisty, tak se potom přejmenuješ. Že většinou se víš, rebranduješ, jakoby, když uděláš něco blbýho. Něco... Že takhle to vypadá, jako by rudá armáda poslala v roce 46 někomu dick pic, jako. jako láďasy, ne? <laughs> Takže by se teď jmenoval Láďa. Sovět. <laughs> no Brejla na to má minimálně. Jo. jo. já jako vidím ho, jak mm. se líbá s Brežněvem na letišti. Já jako. taky, no, mm -hmm. ho vidím. Ve svých zprávách. Povídej dál. <laughs> Co musíme zmínit, když se budeme bavit o, o, o tady v hodině dějepichu, o historii sexu, sexuality a erotiky, jakoby. tak okrajově s tím souvisí tady zimní válka, což je uh, válka, která probíhala kdy, Terezo? V zimě. Je to přesně Probě, tak. v zimě. <laughs> mezi, uh, mezi, sovětským svazem a finskem, protože sověti se domnívali, že mají nárok na část uh, finského území, uh, a tak tam bez vyhlášení války uh, Vpadli a chtěli si vzít to území zpátky. Připomíná ti to něco, Terezo? Ne, vůbec nic. Dobře. Uh, další věc, která ti pravděpodobně nic nebude připomínat, je, že dostali strašně na budku, ale úplně brutálně. Uh, se zasekali v těch, zasekali v tom, v tom seněhu s těma finama. Je tady, tady legenda o bílé smrti, tu asi znáš. Znám. Znáš, bílá mm -hmm. smrt je legendární sniper, pravděpodobně nejlepší sniper všech dob. Podle všeho má přes 500 kilů. Nice. Jmenoval se Simo Haya. On běhal na běžkách v okolo ruských jednotek, nosil bílou, bílou kombinézu, kombinézu, aby nebyl vidět. Dával si sníh do úst, aby mu neodcházela pára od huby. A střílel bez optického zaměřovače, což je vůbec hustý. Hmm. A údajně eh, rád střílel na, na, spící tábor z velké dálky, takže nebyl slyšet výstřel, eh, takže mohl odkrohnout jakoby, <coughs> celý tábor, než se někdo probudil, což je... Cool hodně. Je to cool a zároveň hmm. je to malečko hororový. Jako. Ja, no. a, tak. A nakonec na něj byli, byli sověti tak nasraný, že, že nasadili uh, artiléry a srovnali se, se zemí les, ve kterém se měl skrývat a on to koupil střepinovým granátem zemřel? A přežil, dožil se asi 93 jako farmář nebo něco takového. Nesmrtelná, 150 cm vysoká, bílá smrt. Jinak zimní válce, ze zimní války pochází Molotovu v koktejl úplně původně. Vynalezli ho Finové a říká se mu Molotov podle ruského ministra zahraničí nebo obrany? Zahraničí. Zahraničí. Tak to je na to, co Finové dali světu. Jo. Takže tak. No, ale proč o tom mluvíme? Tady v historii eh, sexu, sexuality a erotiky. Protože Finové měli eh, jeden legendární bojový pokřik údajně, který ve finštině zněl Tulta Munile. Napadáte, co by to mohlo znamenat? Těžko říct. Je to myšte na kule. Nebo myřte. střílejte na kůle. Hmm. Hmm. To je jako no. hodně nepříjemný. Je, je, to jako pro, pro, muže je to vážně děsivý, jako by z rozkroku někde ve sněhu. Já nevím, co by jako mohlo být strašidelnější, obzvlášť jako pro, co, so, pro uh, invazní jako Rusku. Čeho se Rusáci bojí, čím můžeš vyděsit ještě více? Jako? Svobodnýma volbama? <laughs> Vkusnýma barákama, že může děsit fungující elektronikou. Jo, necenzurovanýma médiama. Jo, Naši jo, jo. <laughs> jasně. Mm -hmm. Mm -hmm. No, takže buď ústřelný koule, anebo, jasně, vkusný džíny. Džiny <laughs> <laughs> um, džíny vůbec? Jo, džíny obecně, <laughs> jo, jo. jo. Nebo džíny, ke kterým, jako by džíny, ke kterým nenosíš podpatky. Jo, jako, jo. <laughs> Šípele. <já to> <laughs> My se samozřejmě budeme primárně bavit o druhé světové válce, protože to je uh, ta největší a zároveň nejvíc věc, kterou Ruda armáda kdy podnikla. Um, jak moc se orientuješ na východní frontě druhé světové války? Uh, moc ne, proto jsem tady. <laughs> Jasně. Um, takže velice stručně. Ano. Uh, um, Němci uh, velice překvapivě zahájí uh, útok na Sovětský svaz v létě 1941. Mm -hmm. um, je to takový ten útok, který si dneska spojem spíš s úderem speciálních jednotek, jakože schazují um, parašutisty hluboko do nepřátelského prostoru, vyhazují telekomunikaci a postupují s ohromnou rychlostí. Jasně. Stalin z nějakého důvodu, přestože je většině paranoidní, tak z nějakého důvodu věřil Hitlerovi, takže první dny je úplně zapaštěný někde v Kremlu a nedovede si vůbec připustit, že je ve válce, jak se s Německem. Němci postupují obleskově sovětským svazem, páchají strašní zvěrstva. Zároveň Němci naráží ale na první problémy, jmenovitě, a to je velice slavný problém, sovětský svaz má jinak velký kolej, nejrozchod trati, takže se musí spousta věcí předělávat a pak je tady takový drobný problém, který, se kterým podle mě Němci nemohli počítat a to je to, že v Sovětském svaze proti ním bojují ženy. Takže ta Počet nepřátel se jaksi rapidně zvyšuje najednou. Mm -hmm. A oni, přestože postupují bleskovou rychlostí, zcela jako nevýdanou, ostatně je to jako možná největší překvapivý útok v dějinách lidstva, protože se je táhne po celé hranici jako Sovětského svazu, um, tak ztrácejí strašně moc jako lidí. A nicméně to táhnou až v podstatě k voloze. Důležitá věc, kterou lidi často zmiňují, um, je, jak mohl být Hitler takový idiot a napadnout sovětský svaz, co pak neví, co se stalo s Napoleonem. Nicméně Hitler Napoleona studoval velice pečlivě a, Napoleon se jako pomstichtivý duch vznáší nad tou německou plánovací místností, protože často Hitler neudělá věci, které by měl dělat, protože udělal Napoleona a dojel na to. Třeba Hitler odvolá Pravděpodobně potenciálně úspěšný útok na Moskvu, jenom proto, protože Napoleon tam selhal, a podobně jako? Jasně. Je tak. Tím, jak Němci páchají zvěrstva na východní frontě, tak se proti nim bude odpor jak v týle, tak, tak před nimi. A pak se dostáváme, a to jsme, ale velice rychle dostáváme se ke Stalingradu, kde oni se totiž zastaví. A zastaví se útoční operace a Hitler se pro další rok rozhodne, že půjde na jich pro ropné pole a musí jít přes Stalingrad a z toho se velice rychle stane a téměř mítické místo už během té bitvy. Mm -hmm. kde jak Němci postupují ke Stalingradu, tak narazí mimochodem na ženskou jednotku, která se brání do poslední ženy. jako A, a, a německé letectvo to město srovná se zemí, z toho se stane jakoby totální ráj pro obránce a noční můra pro útočníky, jako bojuje se o každý barák, o každou ulici. Um, Němci se snaží dotlačit Sověty až k volze s tím, že, dopadn, že když dojdou k řece, tak mají, v podstatě, tak mají v podstatě vyhráno. Často jsou jenom desítky metrů od té řeky a nikdy se jim nepodaří k vodě prorazit. Sovětům u Stalingradu velí týpek, který se jmenuje Čujkov, což je uh, Velice nekonvenční velitel a velký Alkáč v podstatě ob večer chodí přes zamrzlou volhu kalit na párty NKVD a mimochodem jednou se propadne tím ledem, úplně ožralý a někdo ho musí vylovit z toho ledu, jinak by se tam jako utopil. Je to prostě hrozně jako bizarní situace. Mm -hmm. On vede taktiku, když říká svým vojákům, aby objeli nepřítele, míněno, že musí být vždycky blízko německých jednotek, protože potom Němci nemůžou použít artiléry a letectvo. Um, no, a takhle se přetlačují, um, až se Němci jakoby kompletně natlačí do toho města. A v rámci několika týdnů uh, je v obklíčí druhá sovětská armáda, uh, na kterou uh, si Stalin šetřil. Nové tanky, čerství muže a tak dále. Němci se ocnou uvěznění v tom Stalingradu a tam se děje jako hrozný hell. Hmm. Um, a od téhle chvíle uh, Sověti. S podporou Američanů, že to je zásobou tlačí zpátky zpátky na západ, a tlačí to v podstatě až k Berlínu. A, takže to byla uh, velice rychlá uh, a pravděpodobně velice retardovaná uh, historie východní fronty v Kostce. Já ti velice děkuju. Aha. Neřekl jsem tam nějaký bullshit, něco, co by ti nedávalo smysl. Mm -mm. No, je to je ten slavný feat rudy armády, po kterým se museli přejmenovat. Jo. Uhum. A my se o ní budeme bavit proto, protože nás zajímají ženské jednotky v rodí armádě, kterých bylo velmi. Údajně v rodí armádě sloužilo 800 tisíc žen, někdy se uvádí až milion. Není přesně jistý, jestli je to pravý počet žen, co narukovali, a nebo je to kvota, na kterou Stalin mířil. Každopádně se pohybujeme ve stovkách tisíc. A ta pozice ženy v rodí armádě byla velice podivná. Máme tady takový podivný koncept dívky a ženy v té armádě. Konkrétně to, je to slovo dívka, no, děvočka v ruštině není jenom jako odlišení od dospělé ženy jako k mladé dívce, ale je to téměř politický koncept. Ty komsomol, komunistická mládež, nasazovala tady mladý holky k jednotkám právě pod touhle doktrínou. Říkalo se tomu děvočka v šineli, neboli dívka v kabátě a tady ta holka měla být vstřícná, hezká, milá, flirtovat s ostatníma vojákama, ale nikdy nemít sex. Dívka v kabátě měla být v podstatě avatar té jednotky. Někdo, kdo to jako kulturně pozvedne, ale zároveň nemá žádný vlastní osobní touhy ani ambice, kromě toho porazit nácky. Mm -hmm. Je to jakoby politický ideál v podstatě. Na druhé straně žena je braná jako někdo, kdo už třeba má děti Jasně. a má jaksi osobní cíle před cíly té strany a vlasti. Se stará o svoje děti, o svoji rodinu a tak dále. dále. Um, Některé ty holky uh, měly vlastní vedení jakoby, dívčích jednotek a byly hrozně nešťastní, když se z některých z jejich dívek stala žena, míněno, že začala mluvit vulgárně, balit cigára, uh, mít sex a podobně. Tak, že se ty holky jakoby, často hlídaly navzájem. Jo. A často je, uh, jak si kazily ty jednotky no, kazili, měnili s, s sovětským slovníkem z dívky na ženu v podstatě. E, protože tady máme tady, tady ten přístup těch, těch komsomolců e, k tomu politickému pojetí té dívky, ale zároveň rudá armáda razila to, že e, velitel má absolutní jako slovo, jeho slovo je zákon a spousta velitelů to jaksi vyžadovala, takže e, tam docházelo ke střetům e, e, Jednak v kompetencích a, a jednak k uh, velice výraznému sexuálnímu obtěžování, který hraničil se znásilněním. Máme uh, případ holky, která byla desátník, myslím, uh, který její velitel, nějaký poručík, řekl, že s ním uh, musí spát, jinak uh, ji nechá zastřelit a ona si stěžovala právě na Komsomol. Mm -hmm. A týpek uh, velitel za to byl trestaný uh, pěti dny v odnětí vazby a pak se vrátil zpátky, protože nešlo moc jakoby plítvat eh, lidskou silou, ale protože to dělal několikrát, tak byl nakonec poslán k trestnímu praporu. A trestný prapor je jednotka, která, když se spáchala něco, za co nemělo smysl tě zastřelit, tak si šla k trestnímu praporu. A vrátil se někdy někdo? Eh, no, měla jsi tam sloužit tři měsíce a pokud si odsloužila tři měsíce nebo si byla těžce raněná, mm -hmm. tak se mohla vrátit a byla si skvět s režimem. Jasně. Eh, málo lidí se vracelo protože trestní prapory vymetaly práci jako očištění minových polí třeba. Jo, rozumím. Přebíháním třeba. Hmm. Um, no, útok na kulometní hnízda, to je tady ten typ jako práce. Tak. Jinak um, ty vztahy mezi dívkama nebo ženama na frontě uh, s těma normálními vákama, byly i jako často dobrovolné. Um, Některý ty holky byly jaksi v oddělených jakoby subjednotkách, někteří měli oddělený kasárny vlastní, které byly mm -hmm. občas i hlídaný. Uh, Váci jim říkali harem. Jasně. Jasně. Um, těhotenství byl problém. Uh, to vždycky. Uh, jako vždycky. Uh, tohle byl organizační problém. Aha. Uh, protože tím přicházíš o často dobrý soldiery, nebo mediky, nebo inženýry. Uh, protože pokud si otěhotnila, tak si šla z fronty v podstatě i hned což se občas stávalo uh, omylem. Mm, jako... A někdy to bylo zase dobrý? Jo, no, byl to dobrý způsob, jak se dostat jo. z fronty. Byl by si to měla po návratu zpátky do týla, protože už jenom proto, že byla frontová dívka, tak tě týloví ženy neměly úplně v lásce, protože si měla přístup k mužům, když to oni ne. Protože v týle to byl, byl tak ta akutní nedostatek mm. mužů. Um, a bylo to blbý pro tebe i jako po válce, protože jsi byla jaksi nakažená tou frontou a tím bojem. a uh, Nejenom jaksi sexem, který se dělal na frontě mezi umákama, ale i tím jako násilím. Yeah. Uh, často s tebou neměl kdo vychovávat to dítě. Taky se jsi mohla vrátit jaksi zraněná, což uh, uh, taky nepřidávalo sociálnímu kreditu. Jako nebylo to úplně easy pro váleční hrdinky po válce. Hmm. Samozřejmě fungovaly uh, mobilní bordely u armády, armády, cestovali jakoby s jednotkami, má v nějaké míře v podstatě každá armáda. A pak tam fungoval institut takzvané polní ženy, což spočívalo v tom, že si tě mohl vybrat důstojník jako svou v podstatě družku, protože měl jako ženu někde vzadu, v týle, tak jste spolu mohli žít jako pár na té frontě. Což pro tebe mohlo být výhodný, protože buď to byl sympaťák, anebo nebo minimálně uh, nebyl banda z divočilých Rusáků v podstatě. Že tak. Že když přišly holky k jednoce, tak se prostě mezi veliteli rozebrali takhle. Jo. Občas. To je podle mě to nejlepší, co se ti může v mostě stát. <laughs> v mostě? jo, jo. jo. děje se to takhle? Jakože přijedou nevím, podnikatelé z Prahy a rozeberou si na maturáku. Jo, jezdí na jak... maturáku, jezdí Fakt? na maturách, jo? Mm, A ty nejhezčí jakoby, potom dají do korporátů v Praze. Jo. A pak přesně kouřem jakoby, s lidmi a oni říkají, jsi z Prahy? A já říkám, a, ne, já jsem z Mostu. A... Tak to seš ráda, ne, že seš tady. Říkám, jo, jo. Jo. Musela jsi mít hodně odvážný, šaty na maturáku, abys... <laughs> Musela, no. Jestli se chceš dostat ven, Jasně, tak, jako tak musíš. Jasně, prostě, musíš. Mm -hmm. Jak rychlý to je, jako um, uh, jestli proběhne maturák a si podáváš nějakou přihlášku. Jakoby. Ne, jenom ne? s šerpou odjíždíš. Jo, no, jo, Rovnou, tě naloží do báva Z... a jo, jo. Jo, jo. <laughs> Stříc v budoucnosti. Tak to je skvělý. Mm, je. Mhm. Půlnoční překvapení. Přesně tak. <laughs> Právě proto, že v rudí armádě probíhá tady ta dynamika, uh, tak od, roku, od poloviny roku 1944... Uh, je vyhlášeno, že každý měsíc prochází každý voják prohlídkou na venerické choroby. Vše jako zodpovědný. To je, to je Mimo, velmi správně. Mimochodem Němci to dělali taky, ale měli tam ten rasový přesah, protože neměla by se souložit s někým pod rasy, ale když už to děláš, tak se aspoň nech zkontrolovat, protože jsou všichni nakažení v podstatě. Jakoby. že tak. No a teď už k těm ženským jednotkám. Jo. Máme tady velice slavný takzvaný bandit batalion. Což jsou takové uh, zrádné děvčice, které, uh, jak popisoval lidi z Vermachtu, uh, bojují jako šelmy. Udaně um, byla nějaká zrzka, která byla extrémně zrádná, uh, jakože holky dělaly to, že předstírají, že jsou raněný A Němci, jak měli ten uh, podivný německý uh, rytířský komplex, jako hmm. pořád, tak. Uh, skočili na to. Skočili na to a pak uh, museli skočit na granát, třeba kvůli tomu, <laughs> nebo něco takového. <laughs> Že uh, Němci mimochodem nikdy uh, nenasadili ženy do boje. Jakože i když se bránil Berlín a nasazovali se uh, Volksturm se jmenovaly ty jednotky, což byly uh, starý fréři, často z první světový a často 12 letí chlapci, tak ani v tuhle chvíli nenasadili ženy. Jo. Uh, tak Volksturm se říkalo mimochodem Kasseroll, uh, protože obsahoval starý maso a zelenáček. Yeah. Jako, Jo, mhm. yeah. Takhle, no. to je divný. Tak. Moje oblíbená ženská jednotka uh, z druhý světový uh, jsou noční čarodějnice, což uh, uh, zní jako fanfropálový mužstvo, ale není, jsou to, jsou to pilotky dvouprošníků, což uh, no, pilotky zní divně. Já jsou to pilotky? Jsou to pilotky. Já prostě vidím ty braily. To je právě ten problém, Honzo, víš? Já vím, že to je ten problém, ale myslím si, že bychom o tom měli otevřeně mluvit. Jakoby. Pilotky jsou v pořádku. Dobře, tak byly to pilotky dvou plošníků. Byly Tyba, to. já teď taky vidím to makroizolované. No, s těma přesný, no, v tom. no hmm. přesně, no. Co ženy, které řídily no, tam To je takový, jako, ale velice neohrabaný. Jako. Tak pilotky, no. Asi no. letkyně. A zase letky, mě napadají, víš, ty. Jo, hmm. jasně. Takže pilotky, pojďme pilotky. s pilotkama. Tak. tak. Byly, to, byly to tři jednotky, které vznikly z leteckých kroužků, které fungovaly před válkou. Mm. <laughs> no. Letecké kroužky, uh, čtenářské no. kroužky, kroužky pleteň a pak... Chodila jsi někdy na nějaký? Jaký máte v mostu kroužky? V mostě? Jo. Je to vaření pika třeba, nebo? To, to snad jako... Tak já nevím. Ne takhle, jakoby. Já že jsem je... si říkal, že rovnou skočím potom. Je, ano, je to, je, to, je, to va, je to vaření pika a sprejování hakáčů. Jo. <laughs> jo. No, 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 zbavování iPhoneů, simky a tady ti... Jo, jo. No, takže máme letecký kroužek před válkou. Uh, Plný dívek. A tady z toho, tady, tady toho leteckého kroužku uh, Marina Rašková, což je uh, mimochodem agentka NKVD, sformuje tři uh, letecké jednotky, kterým se říká uh, Noční čarodějnice. Jedna z těch uh, jednotek je úplně nejslavnější, protože ta pořád lítá uh, na těch starých dvou mm -hmm. které jsou jakoby dávno vyřazené a zastaralé. Um, a uh, jejich strategie je, že ten dvojplošník je sám o sobě dost tichý letadlo oproti těm monoplanům, na kterých se lítá běžně za druhý světový. A jejich strategií je vystoupat do extrémní výšky a nahoře vypnout motor. A jak ten dvouplošník pomalu klouže tím vzduchem a lehce klesá, tak oni úplně bezhlesně přeletí se frontu, dostanou se nad německé jednotky a v tu chvíli začnou schazovat nice. bomby. je moc chytrý. Tak, no, a, pro, a proto se jim říká noční čarodějně se také pojmenovali Němci. Nachthexen. Nachthexen. Protože z nich byly úplně... Protože většinou máš jakoby pár sekund uh, zvuku toho motoru varování to slyšíš, jasně, jo, jo. a tady nebylo nic. nic. Tady si prostě dostala potloukem do no hlavy. Jo. Hm, uh -huh. že hry, jo potloukem. Uh -huh. Jsi na mě pišná? Jsem se k tomu takhle vrátil? No pišná bych úplně. Okay, jako. dobře. Uh, velice slavní jsou... Holky, a teď jsme znovu u tady toho problému. Holky od střelovačky, No, sniper holky, budeme říkat sniper holky. To můžeme, to je v pořádku. OK. Tak. Sniper holky jsou notoricky známí tím, že byly hezký. většina z nich. Um, a byly taky dost často nedotknutelný. Míněno, většinou pokud přišla holka k nějaký jednoce, tak frajeři výskali a pak se šli jako oholit a tak, protože dívka v kabátě měla pozvednout jaksi kulturu, ale výskalo se, plácelo se přes prdel a tak. Když přijeli holky z té tréninkové školy pro odstřelovače, no speciálně pro holky. tak často bylo řečeno, že tyhle holky jsou nedotknutelné, a kdo se jich dotkne, Ženic. tak půjde k trestnímu praporu. Mm -hmm. Že tak. Běhat přes minový pole. Běhat přes minový pole, no. Je tak. Um, údajně během druhý světový sloužilo v rudý armádě 2,5 a půl holek. sniperholek, a dohromady nazbírali 11 000 ověřených kilů. Jak se to ověřuje? A buď vezmeš jakoby uh, příznámky tomu někomu, nebo to někdo musí vědět, uh, nebo se to prostě musí nějak zaznamenat. Uh, nebo se to musí vykázat z druhé strany nějakým způsobem. Je. že se mění důstojník a tak. Uh, takže pochopitelně neověřených kilů je vždycky víc. Mm -hmm. Že tak. Uh, řekneme si o dvou nejslavnějších, dvě dvou oblíbenkyně. Ludmila Pavličenková je super slavná. Ta měla přes 300 odstřelů. Říkalo si Lady Smrt. A ta byla přijatá do tréninku na Snipera ještě před tím, než se ve 42. začali ve velkém nabírat ženy do armády. Tak. Ona byla šikanovaná během celého výcviku jako jediná žena. Až do svý první ostrý mise při který oddělala dva německý důstojníky a od té doby se z ní stala totální rockstar a všichni jako milovali. Mm -hmm. Dokonce potom byla poslaná do Ameriky jako vzor odporu vůči nacismu, a jezdila takovou jako prest tour po Americe společně s Eleanor Rooseveltovou. Mm -hmm. Stali se z nich osobní přítelkyně a pak si dopisovali ještě dlouho potom, když tady Ludmila dožívala v paneláku. Jo. Jako každý hrdina sovětský. Jo, jo. Jo, jo. Um, mimochodem, to, v Americe se jí ptali na těch, na, na těch prestůr, to je velice slavná historka, jestli může nosit rtěnku a jak se maluje na frontě a, a jak nosí spodní prádlo a tak. A ona jim říkala, že by se měli zajímat o to, jak můžou podpořit uh, válečný úsilí a o to, kolik má jako zářezu na pažbě a ne o to. Jakou, jaký Jasně. odstín rtěnky má, mm -hmm. no, to je typický. Nicméně řada sniperholek byla velice pišná to, jsem se maluje do akce. Že to byl téměř jako rituál, téměř jako mm -hmm. váleční barvy. Že jsi jako vážně načančaná a odstřeluješ hlavy Němcům v podstatě. S tím souvisí tady moje extra-extra moje oblíbená sniperholka, Roza Šaninová. To byla učitelka z mateřské školky v Archangelsku. A podle všeho byla tři věci. Um, byla krásná, oddaná sovětskému svazu a šílená, naprosto. Hot. Jo, jo. To přes, tak Přesně můj jako typ, by... jo, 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 jasně. Jo, jo. Uh, um, podle současných historiků byla pravděpodobně uh, bipolární, měla bipolární poruchu. Uh, co soudí? I, i z jejich jako denníků. Uh, ona se nejlíp cítila v první linii. Jasně. Uh, jasně. Um, několikrát měla být degradovaná, protože odmítla vyslechnout rozkaz jako k ústupu, ale většinou přemluvila svého velitele k tomu, že není důvod, aby někdo stahoval, když je stejně šťastná, jenom když může střílet lidi do hlavy. Hmm. A nakonec jí dostalo dělostřelectvo. Hmm. Tak. Takže v té mány prostě byla v první linii. Jasně. A v depresi prostě. Jenom, že to je jakoby dobrý, uh, Dobrá psychická nemoc, je prostě nejlepší, že když máš jako depresi, tak prostě můžeš akorát, víš co, 17 hodin ležet a čumět tou optikou a čekat na cíl, a když máš manickou, tak prostě pobíháš a hledáš. Uh. Střílíš, kucháš nožem. Jo, jo, tady, tady ty jo. věci, jako by. No. Že já nevím, já nemám nic. Já mám ADHD, možná. Máme jakoby, všichni, že jo. Takže bych byl dobrý, jako víš, na, na protileteckou obranu, jako by třeba. Tady je letadlo, a tady je letadlo. Mm -hmm, prostě, jakoby, mm -hmm. Úplně načiná, jakoby. Tak. A když se nám trochu trávit, tak jsem paranoidní, takže bych byl dobrý v kontrarozvědce. Já bych chytil tolik lidí, že ani Němci neví, že tam měli tolik lidí. Já mám depresi a migrénu, takže bych byla úplně k ničemu na frontě. Že bys byla jenom mizerná polní žena. Jo, mizerná polní žena. <laughs> jako. no, něco, kdyby jsi nám pozvedla a já ne. ne. Nemluv na mě, prosím. Tě. <laughs> <laughs> Zajímavá je Mančuk Mametová. Byla kulometčice. To je strašný. Jako je, no? Kulometčice z Kazachstánu a první Asiatka, která kdy dostala řád hrdinky Sovětského svazu. za to, že odmítla ustoupit společně se zbytkem regimentu a držela kulometní nízdo v podstatě. Spoustu žen bylo mezi partizánama a sabotérama. Je tady, a teď pozor, tohle je vážně zlý jméno, Zoja Anatolievna Kosmodejanskája na poprvé. Ta je mimořádně slavná tím, že vyhazovala věci do vzduchu v týle nepřítele dva roky, než ji Němci chytili a mučili několik dní. Ona jim neřekla vůbec nic a těsně před svou popravou údajně měla proslov. Kde řekla, jsou nás miliony, nemůžete nás pověsit všechny. Což ne. Uh, jednak zní jako sovětská propaganda, jinak si myslím, že přesně tohle měli Němci v plánu. <laughs> že Nepochopila přesně jako. Jo. <laughs> no, že tak. Uh, jinak uh, velká část mediců byly ženy, jakože výrazná část. Uh, tam 220 tisíc žen. Uh, pracovalo v lékařských profesích v armádě. V podstatě na všech pozicích, včetně jako frontových lékařů a chirurgů, 50% z nich tvořili ženy a 100% cester tvořili ženy. Často, pokud Němci dobili nějakou pozici, kde byl polní lazaret, tak sestřičky prostě střílely, dokud všechny nepadly. Jako to je mimochodem to, co se objevuje ve vzpomínkách lidí z Wehrmachtu. Velice často je to, že ženy byly fanatičtější než muži. Hmm? Hmm. No a to, a, a v záloze samozřejmě sloužily ženy jako na všech tradičně mužských rolích, e, jako právě protiletecká obrana, ale jako hasičky, e, záchranářky. A tak co je? Není nic, jenom Člověk neřekl, že to bude takový lingvistický problém, no. Je ten díl. No. A i to tak jako no. divně zní všechno, veď? V roce 2022 to všechno prostě furt divně zní. No tak já bych Chastičí. jako řekl třeba tady o Mančo Kmometovi, že byla kulometčík z Kazachstánu, a to je podle mě horší, nebo není? Je lepší ta... Střílela z kulometu, nemusíme jí to, ne, jako... No a to, že se jakoby zbavíš povinnosti to slovo už co říct, neznamená, že si... Ničemu jsme nepomohli tím, Terezo, je. jakoby. Hmm. Ale o toho my tady nejsme, takže... <laughs> si vymýšlejte sami slova. <laughs> no, Jak se rudá armáda valí k Berlínu? To je v roce jakoby 44 v podstatě. tak celá, tam, celá ta, masa těch lidí je úplně prostě jako vytržená a nadšená, že se konečně dostane do Německa, aby mohli jaksi náckum oplatit všechno to, co Němci udělali v pozdějším východním bloku. A vláda, jakože Stalin a zbytek Polibira dělal úplně všechno pro to, aby namotivoval celou rudou armádu k chuti na pomstu. se, politrukové vedli semináře typu, jak se mám pomstit okupantům za to, co mi provedli a tak. Stalin vyzýval vojáky k tomu, aby si drželi, buď pamatovali, nebo přímo zapsali takzvaný účet za zvěrstva, ménu, mm -hmm. aby si velice dobře pamatovali, co Němci prováděli jim, aby jim to potom mohli vrátit. V podstatě několik let Stalin a celý politický aparát budoval tuhle nenávist, se stala jakoby absolutně hlavním motorem hnacím jako armády, jak se blížili k Německu. Když předsunuté jednotky v Odě se objevily e, masový hrob židů, tak vytáhli ty těla a rozvěsili je po, po příjezdové cestě společně s cedulama. Tohle Němci dělají civilistům. A, a když e, Němci dorazili do východního Pruska, do Německa pro, pro jako, tak tam na ně čekala cedule v azbuce, na který bylo napsáno "Soudrozi, vítejte v Německu, hodina vaší pomsty udeřila. Tady jakoby. E, Máme citát od jedné polní sestry, která napsala Měla jsem v sobě tolik nenávistí, že jsem si ani nedokázala představit, co s nima uděláme, až je dostanem a jaká žena mohla dát život takovým monstrům. Že tak. Do toho tady vstupuje ještě problém, že Němci, kteří ustupovali jako by až k Berlínu, tak měli pocit, že pomůže zbrzdit rudu armádu to, když jim nechají chlast, v podstatě nedotčený. No, <laughs> Uh, tohle bylo další přepočítání no, na německé straně? Jo, jo. No, protože to, protože uh, v rudý armádě byl velice často alkohol zakázaný na, na spoustě jako pozicích, na spoustě místech, mm. takže oni ho neměli dostatek. Se předpokládalo, že když jim najednou nadspeš strašně moc alkoholu, tak je to jako zabrzdí na pár týdnů nebo dnů. Ale rudá armáda se valila dál, byly všichni úplně na mrtky, jo. jo. Takže tak. Uh, no. Honzo, cítil si někdy takhle... <laughs> Honzo, cítil někdy takovouhle nenávist? Jako takhle spalující nenávist? Jo. Která se zhoršuje, když se vožeru ještě? Jako jo, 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 K lidem, co chodí pomalu na chodníku. Já to nesnáším. V no. metru třeba. V metru. Hm. Chodí strašně lidi pomalu. V metru totiž nikdo nechodí normálně, buď chodí rychle nebo pomalu. Jo. Jako, ne? jo. No, anyway. Že rudá armáda se dovalí do Německa propr. A teď, um, um, čistě organizačně, teď kon, jsme měli s Terezou schůzku před natáčením, kde jsem jí říkal, co se mi podařilo dát dohromady o tom, co rudá armáda dělala ve východním Prusku a potom, co jsem jí to v kavárně narychlo odříkal, tak jsem si musel dát panáka a teda zase odinstalovala Tinder. Um, takže... Je to hrozný, no. Je to, je to zlý a nedá se potom jako dělat humor. Nedá. Um, a to my ho umíme udělat jako... Jako hodně ten. No, uh, ale tady nedá, no. Uh, no. A odinstalovala. Jako můžeme, můžeme o tom mluvit někdy, pokud uh, jako posluchači budou chtít, ale asi nemůžu čekat, že to bude úplně veselý poslech. Mm. Jakoby. Uh, long story short: uh, hromadný znásilnění jenom, jenom v Berlíně a to, jakoby to, po tom, co se stalo ve východním Prusku, i sovětský velení uznalo, že tohle je Jesus fucking Christ, příliš, uh, takže začalo tenhle sentiment tlumit, ale moc jim to nedařilo. Uh, v Berlíně 100 000 znásilnění, hrobané znásilnění byly velice časté ve všech věkových kategoriích a tak dále, a tak dále, a tak dále. Ta rudá armáda je tím extrémně neslavná. Asi to nemůžeme nezmínit, ale nebudeme zacházet do detailů. Přesně tak, přesně tak. Ale co určitě zmíníme, ano. <laughs> jsou homosexuálové v, v, rudé armádě. No, protože vždycky musíme zmínit homosexuály. Vždycky, ale. No, ty děláš jako... <laughs> <laughs> Mi to vadilo, ale nevadí, já jsem. No, jde o to, že oni... Uh, jsem byli tady vždycky, Terezo. <laughs> no tak. Není tady... vůbec promo není nic, ale, ale je to pravda. A je to v pořádku. Je to tak. No protože homosexualita má zvláštní místo v Rudé armádě, už jaksi od jeho začátku. Protože když se ještě jako bolševický Rusko formoval Sovětský svaz, tak se ten stát tvářil jako novej Utopický stát pro hmm. úplně všechny. Dokonce v té dvacátkový estetice vycházely podivné sovětské plakáty, kde polo-nazí muži spolu běhají po pláži, je to takový jako hrozně, oh. hrozně cute. Yeah. Um, no, protože, že jo, bolševici tvrdili, že se zbaví tady zastaralý křesťanské morálky a tak, a že komunismus je pro všechny. A, a potom Stalin happened. Um, v roce 1933 Stalin vydal artikl 154, později velice slavně 121, který zakazoval, a teď cituju, konsentní anální a genitální kontakt mezi muži. Anální a genitální kontakt. To je jako něco, co máš uloženého v telefonu, víš? Máš, ne? Jakože každý má nějaký anální kontakt. No geni, genitální kontakt je podle mě to číslo, na který voláš ve dvě ráno, když si ožrala. Jo, jo, jo. Co aha. děláš? A je, je? <laughs> ve tři ráno, co děláš? <laughs> jo, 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 Osprchuj se, přijeď. Jo, jo, jo. jo. A anální, anální je, když ti volá někdo z práce. To <laughs> je <laughs> přesně. <laughs> je, když jenom to vidíš a řekneš To no je <laughs> přesně ono. <laughs> Výborně. No. Uh, zajímavý je, nebo já nevím, jestli je to zajímavý, ale... Uh, ten zákon lesby v podstatě úplně ignoruje, mm. jako dodnes všichni. Je to, je to, je to, I my to budeme ignorovat. Je, no, je, si to, je to v podstatě ten samý sentiment, jako když se dvě holky líbají v klubu a všem je to úplně volný. A i když dva frajři vezmou za ruce, jakoby, tak jo. je to tohle, prostě. mm. akorát víš co, v sovětském sovětským scale. -u. Tak. No, na základě tady článku 121 se zavíralo ve velkým, Protože před druhou světovou válkou nebo jakoby za celou Stalinovou éru se za tohle mohl zatknout v podstatě kdokoliv. Jakoby, a šlo se za to na pět let do Gulagu. Mm. Solženicin na tom napsal, že to je špinavý kus legislativy doslova napsal. A ten článek mimochodem platil až do roku 1993. Nezavíralo se za něj už tolik během těch největších čistek, protože se to blbě dokazovalo jakoby, později, ale pokud prostě v Sovětském svaze kdykoliv e, se o tobě jaksi vědělo, že jsi chlapec a na chlapce, e, tak e, nemuseli tě rovnou zamřít, ale měla jsi to špatný v práci hmm. a tedy a tedy a tedy. Blbě se to dokazovalo. Já nevím, e, čistě právně, jak by se taková věc dokazovala? Jako, jako? že jsi homosexuál? Aha. Jo, mě to taky. Jo, mm. jakože tam, že ti pustí George Michaela a čekají, co se stane, jo, jakoby. Jo, jo, jo. Mhm. Jak je ono. Syra, uh, jak se jmenuje? Syra, Syra, Elton John. Já myslel Ar i Jana McKillena, jsem si říkal. Jestli, jestli ti pustí Gandalfa. <laughs> je teplej, ne? Dneska asi můžeme být každý teplej, ale asi je. Já si myslím, že je. jo. jo. Okay. No tak já myslela toho, co je víc, jakoby. to jo. Toho, co je víc reze, reprezentuje. Jo, jo, jo. No ale nic. Uh, no tak jo? Tak snad už otázky. Tak snad, ať jsme, ať jsme odtud pryč. <laughs> Aha, Aha. Aha. OK. Terezo, v učebnicích o válce na východní frontě evidentně chybí řada důležitých věcí. Jaká válečná operace by měla být do historických knih zanesena co možná nejrychleji? Je to za A. Nasazení speciální jednotky ženských odstřelovačů do extrémně chladného počasí. Takzvaní bipolárníci. No. Za B. Tiché bombardování, a.k. i ruský Nebo za C. Východní fronta. Na gangbang mně um, se líbilo A mm -hmm. a nejsem dobrý člověk. Jo, rozumím. Mm -hmm. jo. Jaké zapomenuté válečné slogany se za druhé světové mezi sověty používaly? Je to za A. Stalingrad. Tuluje, že jste tebe konečně žena, soudružko. Za B. Moskva. Jící rozkrok v rudé armádě nechceme. A nebo za C. Německá noha se volhy nedotkne, stejně jako se nedotýkají geniály. Za C. Německá noha se volhy nedotkne, stejně jako se nedotýkají genitálie a anály pravých soudruhů. To je... Mocné. Jako, moc cítíš. No, jo, jo. jo. Ten tah byla armády. B i C jakoby, vypadají velmi dobře. <laughs> hmm, Máme <můžeme laughs> pravdivě. to tak, ano. No a takže třetí otázka. Mm -hmm. Jež známe původ uh, molotovova koktejlu, uh, jaké další koktejly jsou inspirovány ruskem, Terezo? Je to za A. Putinův koktejl, ten je zjelení jelení krve volebních lístků a duší dětí. Za B. Stalinův lomcovák. Jsou dvě deci vody, pět gramů hlíny a trochu vzduchu podle chuti. A zase Boris Jelcin, což je vodka a jakákoliv příchuť, která zrovna letí mezi 16 letýma dětma. Ty zlaté zlatý Jelcin. Zlatý. jak uh, gumový medvíd. Jo, no, jo. Si, jo. měl chutnat jako energetiák, ne? Ale, nebo to byl jiný jelcin, byl energetiák? Já nevím. Jako ono jich bylo spousty, že jo? Jablečný jelcin a dá se to pít v dospělosti? Nebo... Já jsem už, jakoby, od té doby, co mi bylo 15, už jsem to nepila. A měli bychom... Někdy uděláme bonusový díl jakoby, za pivolem, kde víš co, za každou debilní slovní hříčku si dáme panáka Jelcina. Výborně. Takže já volím teda odpověď C. Jo, čistě je prostě jo. z nostalgie. Z nostalgie, z dětství. Ano. Terezo no, má je 33 zase. Neuvěřitelné. Já čekám, kdy ty se jednou zmílíš, jako. Jsi vůbec schopná Jsi udělat, to zase udělat mít, chybu. Já, jako. já se mílem ve, ve svém osobním životě, já se mílem docela no čas. Jo. v téhle debilní hře. Neště, jo. Jas, jo, jo, jo. No tak jo, a poslední otázka, Terezo. O čem se budeme bavit příště? Příště se budeme bavit, Honzo, o hippie éře. O hippie éře. Bude všechno takový hodně free, jo. Jo, jo, A, a skončí to vraždou Sharon Tateový. Yes. No, tak to já se těším. Já. Yeah. Tak zase za týden. Za týden. Právě jste doposlouchali podcast Hodina děje pichu, který najdete každý týden na webu Reflex.cz, YouTube a všech hlavních podcastových platformách. Díky, že nás posloucháte a sledujte náš Instagram Hodina děje pichu pod.